asi to bylo ovlivněné tím, že tam bydleli kandinský a podobní mistři, takže jsme se snažili něco málo nenápadného z té barevnosti uplatnit taky. Mimochodem na ty spanilé jízdy nás tenkrát doprovázel pan profesor Šlapeta do toho Bauhausu. No. A jako další bych vám chtěl ukázat vlastně ten nerealizovaný projekt. Tohle, to, co vám budu ukazovat, je dokumentace pro územní rozhodnutí, dál to nedošlo, které jsme dělali, je tomu přesně 10 let, je to z ledna roku 2005. Tehdy nám taky doporučení psal tehdejší děkan profesor Šlapeta, ale bohužel ani to nepomohlo. A dneska, když jsme měli doporučení od odboru rozvoje Prahy 6 a tak dále, tak se to nakonec nerealizovalo. Toho klienta, pro kterého jsme dělali Paličku, jelikož jsme právě objížděli období posady, právě třeba ten Weisenhof a tak dále, tak si uvědomil, že tam tady prostě na té Babě chybí informační centrum, jo, a chtěl ho zde postavit, pronajal si k tomu pozemek a aby to mělo nějakou souvislost s tou osadou Babou, tak se rozhodnul, že by vlastně byl postavený jako replika té dřevěné chaty, která tam byla vystavena v době výstavy v roce 1932. Tohle je část toho katalogu, který vám promítal pan profesor Šlapeta u některých těch byl, a to se týká vlastně těch typových domků. Je to velice zajímavé čtení, ale ještě zajímavější je se podívat. Ty domky byly ve 3 variantách, nejmenší byla 2,5 x 5 metrů. To je v podstatě japonský čajový pavilon. Ten modul je 2,5, je to čtvercová dřevěná konstrukce s modulem 2,5 x 2,5 metru. Pak byl středně veliký model 5 x 5 metrů a my jsme samozřejmě, jelikož se tam měly vejít ty modely, tak jsme museli sáhnout po tom největším. I když pokud se nepletu, Vladimíre, tam musím tehdy stál ten 5 x 5. Taky je zajímavý, že u těch vil tehdy nebyl standard stavět garáž. A představte si, že někdo navrhne chatu 5 x 5 metrů a tady je garáž. A tohle je terasa, tady je kuchyň a vstup a vlastně to jídlo nosím po schodech nahoru, protože dole je garáž. A v tom velkém je dokonce garáž s ložnicí pro šoféra. A nahoře jsou 3 tyhle ty ložnice. Mně to připomínalo to Brno, když tady Vladimír Šlapeta říká vlastně o ty malý koje nebyl zájem, no, tak opravdu je to skautský bydlení. No, to je 2,5 x 2,5 metru. Ono to vlastně souviselo s tím, v Německu se tomu říkalo Schreberger. To byly zahrádky, které byly pronajaty a tam si postavili takový provizorní dřevěný domečky a na tom to bylo vlastně orientované. Máš to ani těch výpovodí u nás. My jsme to chtěli orientovat nebo umístit do těch míst, kde byly vlastně ty dva objekty označený A a B, to znamená, ale původně byl vlastně blíže tomuto objektu, my jsme nechtěli nikomu zaclánět, proto jsme zvolili tuto pozici, ale jsme pokud možno byli co nejdál od všech objektů. Mimochodem ten domeček, co ukazoval Vladimír Šlapeta na konci, je to tenhle ten dům, že napletu se od toho jugoslávského architekta, úplně takový ten tradiční, romantický, francouzský domeček, který bohužel, tak jak byl promítaný, už byl trošku, on byl mnohem původnější, ale když dělali novou střechu, tak dostal takový trošku soudobý detaily. A zároveň
popravdě řečeno, to bylo umístěno i sem, aby jsme využívali těch krásných výhledů, které tady jsou možný díky tomu průhledu. Takže vytvořili jsme jakousi dřevěnou terasu, přízemí mělo být malé občerstvení, ale hlavně se tam měly prodávat ty knihy o babě a tak dále, čili prodejna, a po schodech nahoru byl vstup vlastně do té expozice, kde měly být umístěny jednotlivé modely, které dneska můžete vidět tady vzhora. Je tam samozřejmě, když stavíte v dnešní době takovýhle malý objekt, máte obrovský problém se záchodama, protože správně by tam mělo být záchod pro zaměstnance, záchod pro muže, záchod pro ženy, ale nejlépe invalidní, takže by to celé mohlo fungovat jako záchody. Takže jsme museli tvrdit, že tam nebude víc než 10 židlí, aby tam měl záchod pro zaměstnance a záchod společný. No a tadyhle nám to ku podivu vyšlo přesně vlastně na velikosti modelů, který tehdy byly, že tam vlastně podél té místnosti mohly být vystaveny všechny modely a uprostřed měl být vlastně ten celkový model v měřítku 1:100. Mimochodem na územním řízení, na místním šetření tam na místě právě se lidé bouřili kvůli tomu, že tam můžou zloději využívat ty informace, že tam budou půdorysy těch domů a že to umožní vlastně těmto nechavým židlům, aby... Tady je vidět příční řez, tam vlastně ten objekt předtím je takový tenký pylon, ve kterém byly schované popelnice, takový ty elektrikářské budky a tak dále. Tady je vidět vlastně to schodiště, velice těžký, bylo těžké se s ním vejít do těch parametrů, které dneska jsou vyžadovány, protože tam vlastně musela být ještě ta zvýšená část, ale i v této části vlastně se počítalo s výstavou s těma modelama. Tady se všimněte, že vlastně ten kontejner, nebo respektive ta budka nebo pylon na popelnice byl pojednaný jako ta dobová dřevěná ohrada, včetně toho písma, který jste mohli vidět z těch dobových snímků Vladimíra Šlobety. Tohle je hlavní průčelí, všimněte si toho, že tady je opět socha od cyklisty, ono se to jmenuje, to je nějaký potesek, jak se to jmenuje. Je to od architekta, od výtvarníka Ottokara Švece, který pak vyhrál soutěž na Stalinův pomník. A ten majitel vlastně si nechal udělat pro tu příležitost podlitek té sochy. Dneska je v Národní galerii, jestli se nepletu, na jednom tom patře, to má velice významnou polohu a dneska ji má tedy na svém pozemku. Velice dlouho jsme váhali, protože jsme neměli vlastně žádný dobový prameny o tom, jakou to mělo barevnost, protože v té době, když jsme to dělali v roce 2005, tak to člověk dělal prostě z nějaký vodozdorný překližky a jakoby dřevěným skandinávským dizajnu, a to by rozhodně neodpovídalo tehdejší době. Konzultovali jsme to i s odborníkama přes konstrukce a povrchové úpravy funkcionalistických staveb a nakonec se nám zdálo jako nejlepší použít takovou tu černou rozdornou překližku, protože si myslíme, že to prostě tehdy bylo lakovaný a ten materiál měl vlastně možnosti dlouhodobě vlastně vydržet ty povětrnostní podmínky. Tak a jestli máte ještě energii a náladu, tak bych vám rychle promítnout tu vilu Lídy Bárový. Vila Lídy Bárové
je, myslím, z poslední Žákova vila, kterou postavil, a zároveň, ačkoliv opakuje vlastně tu jednoduchou dispozici takových vlastně kajů, jednonamenného schodiště a úzkých chodek, tak ta vila je svým způsobem proti jeho vilám na Babě obrovská. Je to taky tím, že se vlastně bojí, protože byla stavěná, tak na to vidět. Ona měla původně 2 vstupy, ten jeden vstup potom ty pozdější majitele ubourali, takže dneska tam je pouze ten hlavní vstup, ale tady se vlastně vstupoval v části jejich rodičů, kde bydlela také ta sestra její, a Ladislava měla samostatný vstup. Jo. Je na tom asi typický to, že měla samostatný vstup, aby bylo vidět, kdo tam chodí a kdo odchází, ale neměla samostatnou kuchyni, nebo aspoň to aspoň nenalezli. Tohle je část vlastně suterénu. Tady si všimněte, že je na funkcionalistickou vilu nezvykle velká garáž. Tam už se vejde opravdu současný auto. Ale mně to pak došlo, to byla dvojgaráž. Ty auta byly opravdu menší. Mimochodem do té chatky 5,5 na 2,5, tedy do té garáže v té chatce 2,5 x 5 metrů. A kdyby tam řidič vyjel, tak už nepotřebuje tu postel nahoře, protože z ní nevyleze. Taky zde byl to mnohem větší pozemek. Jo, a tady vidíme vlastně ty další půdorysy, tohle je tedy podlaží pokojů, kde je ten námět vlastně samostatný šatně, takovýho vlastně kupé, pokoje, 2 koupelen. Zde byla de facto bariéra nebo dveře, no tam nebyla bariéra, to oddělení těch 2 bytů. Jsou zde ty lineární schodiště, tažený za sebou, tady máte vstup, který se týká rodičů. Je tady ten nádherný prostor s tím zaoblenou fasádou, ta nádherná vlastně terasa. Je podobná věc, jako je ve Stamovi, a která obrovským způsobem propojuje ty obytní podlaží s tou zahradou, to je to vnější schodiště, že vlastně můžete jít z té terasy rovnou do zahrady a nemusíte se cedit vnitřním schodištěm. Zde byla kuchyň, tady byl ten pokoj služky, která podávala buď to okýnkem do kuchyně, a nebo vlastně okýnkem i na terasu. Zde byla vstupní část Lídy Bárový a po tomhletom schodišti se šlo nahoru, kde měla svoji komoru, pokoj, koupelnu, a tato koupelna už patřila té části rodičů. No a Lidová měla ještě na střeše takovouhle lahůdku, zimní zahradu se sprchou a tady tou vlastně otevřenou stěnou, plentou, aby se tam mohla slunit. Já jsem v úvodu zapomněl podotknout, tady vidíte, že to stavěl pan Palička, ale zapomněl jsem podotknout, že to měla ještě zvláštní historii, protože její rodiče měli vlastně hotový projekt pro stavební povolení od bratří Šlapetů, nebo to dělal strýc, to dělal. Jo, a panují legendy, že v té době se zřejmě dostavila Fričova vila, jo, a oni vlastně Lída Bárová ji viděla, že nějakým prostě osudovým je prostě požádala rodiče, nebo došlo k tomu, že si prostě nechali udělat nový projekt. Což si nedovedu představit v dnešních podmínkách, kdy dosáhnout stavebního povolení je roční nebo dvouroční proces. Tak žák dělal nový projekt asi během 3 měsíců, vylosovaný někdy v únoru, a v květnu dostal stavební povolení. A mimochodem se to do podzimu postavilo. Tady je vidět, když jsem mluvil o těch nautických tvarech, tak tady je vidět, že se namnožily ty kulatý okýnka, a hlavně tedy, což pak bude vidět z těch perspektiv, je celá ta vila, opravdu ty terasy jsou tvarované de facto jako kříž.
jsme tady zjistili, že se tam 2 auta dneska nevejdou, takže jsme tam udělali drobný změny. Chtěl bych říct, že obrovský rozdíl byl při rekonstrukci této vily, protože to je opravdu kulturní památka, je to zapsáno na seznamu. Při té renovaci máte de facto na každou věc se dělají restaurátorský průzkumy a restaurátorský návody, jak co měnit, nebo jakým způsobem s tím pracovat. A kdežto na Babě to je pouze památková zóna a je tam především sledováno zachování fasád a nedělání přístaveb, což když se tam projdete, tak vidíte, že se to také neúplně daří. Takže my jsme se opět u této vily snažili vyřešit některé dispoziční problémy, takže tady jsme protáhli vlastně tu garáž, aby se tam dalo schovat aspoň když je to takzvaný nucený výjezd s tím druhým vozem, tak přece se tam dá schovat. Tady byla prádelna, kde byl vlastně schoz prádla z těch koupelen v horních patrech a toto byl vlastně byt zahradníka nebo domovníka, který jsme předělali na pokoji města. Tady jsou drobné úpravy té dispozice, že jsme vlastně udělali tady jídelnou kuchyň, spojili jsme tu původní pracovní kuchyň s tím pokojem služky a jinak jsme se samozřejmě snažili pokud možno uvést do původní podoby, což se týkalo i toho žákem navrženého tématu těchto šaten, která tam byla zrealizovaná pouze do toho jednoho pokoje a my jsme to tedy postavili i další. Zbavili jsme to těch kabřicových obkladů a tak dále. A zrekonstruovali jsme ten postupně upravovaný ty nánosy na tom stupni, na té vstupní partii. No a tady ta byla po rekonstrukci. Tam vedle vlevo je vlastně byla troškota, kochola, která byla velice razantně přestavěna, kde de facto ten kochol z toho. To jsem zahromná, že to byl lékař. Takže tohle je pohled ze zahrady, kde jsem upozorňoval vlastně na ty oblítvary teras a toho horního patra. Tam ty 2 lodžie, to jsou lodžie před koupelnama, typický znak pro funkcionalisty, že vlastně koupelna je, že lodžie není u té obytné místnosti, ale koupelny jako zdraví a čistá hygiena je prostě důležitým parametrem. Protože tohle je vlastně ta terasa, která má takovou dimenzi, že se na ní dá skvěle obědvat. A tohle je ta horní partie, kde je zase to téma takového vlastně ještě vyhlídky na střeše, takového kapitánského můstku, kde už jsou ty výhledy opravdu věcní. Opět jsem měl to štěstí, jsme to renovovali pro obdivovatele funkcionalismu, a který měl spoustu ať už dobových nebo replikových kusů nábytku, včetně koberců a tak dále. V té vile se toho velice málo bohužel zachovalo, byl tam pár, myslím, z toho vnitřního vybavení. Volný, myslím, v roce 68 koupil tehdejší pražský primátor Černý. My jsme tam na tom pracovali, tak už tedy zemřel nebo jeho syn a byly tam takové úžasné věci jako polystyrénový dekorovaný čtverce na stropě a podobně. Jo. A těch dobových detailů se tam opravdu moc nedochovalo. Popravdě řečeno jsme i některé detaily, že bylo známo, že se tam architekt Žák s ním vlastně během té stavby nedohodl
pak už tam vlastně nevykonal autorský dozor. A ta vila v těch detailech nebyla tak dělaná jako třeba ta Paličková vila, takže my jsme se tam díky tomu, že tehdy v těch letech, když jsme to dělali, tak byla renovovaná a chtěli za to takový peníze, že byla dlouho vlastně přístupná pro zájemce o koupě, že jsme tam jednou hráli roli zájemce o koupě a právě za účelem, aby jsme vlastně viděli ty žákovy detaily, protože ta vila byla mnohem vypracovanější detaily. Tamhle ta polička je jedna z mála původních vlastně architektonických interiérových prvků, která tam zůstala zachovaná. Takže vám děkuji za pozornost a jestli máte nějaké dotazy, nebo na Vladimíra Šlapetu. Je pátek, půl pátý, dotazy nejsou. Jo, já můžu dotaz, jak funguje proces projektování takový je. Protože studenti dělají něco jako interpretaci. No ten proces je velice pomalý a zdlouhavý, ať už v té fázi, kdy to ovlivňujeme my, tak v té druhé fázi, kdy to ovlivňují stavební úřady. No, a jak už asi z toho vysvětlo, pro nás bylo velice důležité získat prostě veškerý data, archivní materiály. V té době jsme měli právě tu výhodu, že pan profesor Šlapeta byl vlastně v tom kanadském archivu a získali jsme tu všechny informace, které posouvaly se opravdu na ty výsledné verze, se předtím dívali tak jako skrz prsty, to tady není odstama, jako Paličkovy dívali, a díky tomu objevu se de facto zrovnoprávnili ty jednotlivé varianty. Zároveň je tam obrovská, já mimochodem jsem tomu napsal takový teoretický článek, který se týká toho, na co se ptáte ve stavbě 4 z roku 2004. Jo. Je tam obrovský jako metodický problém, jak přistupovat k takovýhle jako památce, která není na úrovni světový, té úplný špice, co tady máme, to znamená Millerovu vilu nebo vilu Tigenat, ale určitě hned někde prostě za ním a jedna z nejvýznamnějších funkcionalistických vil. A přitom ji tedy nemáte zadání, abyste z ní udělali muzeum, ale musíte z ní udělat objekt, ve kterém se dá bydlet, který se dá vytopit a tak dále, a tak dále. No. A zároveň vlastně interpretujete staré plány a řešíte naprosto zásadní problém, nakolik máte opravovat historii a vracet se k tomu, co díky tomu můžete opodstatnit z těch původních plánů. A nakolik vlastně nemáte jít tou cestou. No. Teď je nutné si uvědomit, že to je strašně citlivá věc, na kterou nejsou dány nějaký kánony, no, protože v každé době existují nějaký kánony, jak se má zacházet s takovou památkou, ale ty kánony se vyvíjejí. Já jsem v tom článku to připodobňoval tomu, že když novogotičtí architekti čistili ty barokní zámky a kostely do té gotické podoby, což je dneska naprosto odsouzeno jako špatný prostě přístup, protože si dneska vážíme stejně toho baroka a i pozdějších nánosů, tak mimochodem těm, co čistili ty funkcionalistické vily, se shodou okolností v té době v 90. letech říkalo novou funkcionalistu. A se stejnou vlastně vírou potřebu vlastně totálního obnovení toho původního vlastně čistili ty funkcionalistické vily. Takže já to tam až tak paroduju, jestli vlastně nebudeme jednou osočovaný, že jsme odstranili ty palubkové odklady jako další vrstvu kultury bydlení 60. a 70. tak to vypadá jako vtip, ale
ono to tak je, no, prostě není to zafixovaný a je to hodně dobový a zároveň je to prostě ve vašem přístupu, co si odpovíte, nebo jakou cestou prostě chcete jít. Takže my jsme vlastně neustále balancovali mezi tím, kde jsme chtěli být co nejvěrnější. Já patřím k těm, co věří na autenticitu, takže se mi podařilo toho obdivovatele funkcionalismu přesvědčit, že tam má nechat ty původní okna, jenom je zrepasovat. Už tam nejsou. I'm sort of surprised by two features, but perhaps it was too early in time. One is that I find practically no houses, except the last one, which has looked for some kind of continuity from inside living room, say, to garden. Mostly the living rooms are even on the entrance floor up there. So that is one thing which modernity brought, but which I didn't find anywhere in these houses. Then, the other thing is, given the site with the slope, well, would have been possibilities for having split levels and perhaps this way a little bit higher rooms and a little bit more condensed rooms. That was not exploited either, so the split level or double level if you want, but even split level. While then third, you have our friend Max Stamm, who is spending a lot of money in the skeleton structure, which finally, it's not quite the exterior, it's not quite the interior, it's a big terrace completely covered. It doesn't go from inside out really. You made it out of that, but it was the barrier person. So there are certain things that why not connection to the garden? Connection, I mean spatial connection to the gardens. Why not use the split level on this side, slope side? For my father, we always criticized that these dark architects, they have never good connection to the garden, to the side. And he usually used the direct connection to the side. I have shown 3 houses, and all these 3, two of them, the first one not, but 2 other houses which I have shown, they have direct connection to the garden. So you would he always told, no, they are, because he was student of Hans Scharoun, and Hans Scharoun had always direct connection to the garden. And Corbusier, he tried to create contrast between nature and between the house, which was somehow artificial object, which demonstrate our new way of life. And he usually framed the garden, which was now used for the title of the exhibition of Corbusier in the Museum of Modern Art last season in New York.